Dovolte mi velmi krátký exkurs nebo krátký výlet do toho, jak vlastně, nebudou to žádná čísla, která možná čekáte, vím, že jste tady převážně studenti ekonomie, ale přesto mi dovolte krátký takový exkurs do práce tajné služby, abyste si udělali představu o tom, jak vlastně tajná služba pracuje a jak získává lidi pro spolupráci. V zásadě tajná služba je služba, respektive státní orgán jako každý jiný. Jediné, co odlišuje od jiných státních orgánů, je to, že může používat některé metody získávání informací a metody práce, které ostatním státním orgánům jsou, tak říkajíc, zapovězeny, protože některé jdou po hraně zákona, některé sice jsou v rámci zákona, nicméně jsou natolik specifické, že jim žádná jiná státní organizace nemůže disponovat. Teď samozřejmě mluvím o nějakých technických prostředcích nebo technických takzvaných úkonech, to znamená odposlechy, prostorové odposlechy a tak dále, ale existuje samozřejmě mnoho dalších variant. Ale o čem bych chtěl mluvit a na co bych chtěl narazit a o čem bych se chtěl zmínit, je takzvaná práce s lidskými zdroji, to znamená to prosté verbování těch informátorů, nebo chcete-li agentů, nebo já nevím, jak bych ty informační zdroje tajné služby nazval, ta terminologie se liší stát od státu. U nás se to nazývá eufemisticky osoba jednající ve prospěch tajné služby, což je takový... A jak se tomu říká jako mezi jako v té tajné službě, protože tohle je hrozně dlouhý? No, tak buď to běžný takový termín je samozřejmě agent, to všichni samozřejmě znají, ale to je termín zavádějící, protože v anglosaském terminologii se pod pojmem agent rozumí příslušník tajné služby. U nás agent je člověk, který je vně tajné služby, má s tajnou službou akorát uzavřenou nějakou, ať už psanou nebo nepsanou smlouvu o spolupráci. To, o čem chci mluvit, je způsob, jakým způsobem toho člověka se pokoušíte přinutit k tomu nebo přesvědčit k tomu, aby s vámi spolupracoval jako s tajnou službou, protože dobrovolně nebo respektive s nějakým nadšením s tajnou službou málo kdo spolupracuje, zvláště tedy v českých podmínkách, protože tady jsou takové ty reminiscence z minulosti, kdy každý, když se řekne policie, tajná služba, tak každý vidí státní bezpečnost a podobně. Takže každý... To, abyste takového člověka přesvědčil ke spolupráci, tak pochopitelně musíte nebo to nejzákladnější, co musíte najít, je motivace k tomu, aby on byl ochoten s vámi spolupracovat. Ta motivace může být buď to finanční, může být buď to materiální, což je v drtivé většině finanční, anebo může být nějaká jiná. Ten člověk, můžete mu poskytnout něco jiného, co ten člověk zrovna nebo jeho rodina konkrétně potřebuje. Může být závislý na nějakých lécích, jeho rodina potřebuje léky, nebo nedovedu teďka, nebo ani nemá cenu, abych to tady nějakým způsobem specifikoval, ale podstatné je to, co chci říct, je, že pokud nenajdete u toho člověka motivaci, aby s vámi spolupracoval, tu motivaci, aby když za ním přijdete a řeknete, podívejte se, já bych po vás chtěl to a to, rád bych se dozvěděl takovou a takovou informaci a můžu vám ji kompenzovat takovým a takovým způsobem. A pokud vy dokážete najít tu správnou motivaci, tak máte téměř jistotu, že s vámi ten člověk spolupracovat bude. Proč to říkám? Úplně stejný model funguje v současné době a nevím, čemu to přičíst, ale zamýšlel jsem se nad tím, ale možná je to skutečně tím, že jak říkám, dneska někteří lidé, kteří se pokoušejí přesvědčit ty politiky ke spolupráci na těchto modelech, které jste tady před chvilkou viděli, tak používají úplně stejnou přesvědčovací metodu. Ať už někoho nacpou do výřivky s mladými slečnami, jako pana poslance Tlustého, nebo ať už někoho přesvědčí nějakými úpadky penězi. Každopádně ty role se poněkud obrací.
v roli toho informátora nebo respektive v roli toho spolupracujícího člověka se ocitá ten daný politik a ti lidé, kteří za ním vlastně jdou s prosbou o něco, tak se stávají při jaksi správném vedení té komunikace mezi tím politikem a jimi, tak se stávají těmi takzvanými, a teď mi promiňte ten termín, kterým je to nazýváno v tajné službě řídícími orgány, protože vy toho člověka de facto skutečně řídíte. Vy po něm něco chcete a on jenom de facto nějakým způsobem adekvátním pro vás samozřejmě reaguje a odpovídá. V tajné službě jsou to informace, které vy potřebujete. V tomto případě je to nějaké kulaté razítko, je to podpis pod nějakou smlouvou. Když si vezmete tady obrázek několika lidí, kteří byli úplně takovými zářnými příklady toho, lidí, kteří se už k něčemu propůjčili a pak už toho systému nemohli v životě vycouvat. To je přesně stejný systém, jako když začnete spolupracovat s tajnou službou. Z toho už téměř nikdy nemůžete vycouvat, pokud se ta tajná služba nerozhodne, že už vás nepotřebuje fakticky. Že už jako se od vás dozvěděla všechno, co potřebovala. Tady je to ten stejný případ. Pokud bývalý primátor B dokázal jít na ruku v kauzách Opencard, Blanka tunel, nebo tunel Blanka a dalších na ruku některým zájmovým skupinám, tak bylo jasné, že už z toho nikdy nemůže vycouvat a už navždycky s těmi lidmi musí spolupracovat, byť jak ke svému velkému překvapení po té, co možná přestal být politikem nebo politikem na magistrátu nebo vlivným politikem, tak ke svému velkému překvapení zjistil, že ten podíl na těch penězích, které se z toho daly vytáhnout, tak ten jeho podíl, ten byl zcela marginální. Když ho porovnáte s těmi penězi, které z té celé zakázky byly vytaženy. Tam jsou řádově rozdílné částky. A takových příkladů já bych tady mohl uvádět několik, ať už je to vztah ku příkladu Ivoritik, Petr Bendl, dneska ministr zemědělství, ať už to byl vztah Marek Dalík, Mirek Topolánek a tak dále. Nakonec lze uvádět vztahy Miroslav Kalousek, Richard Háva a tak dále. Takových příkladů tady najdeme v té republice mnoho. Funguje to tak protože ti lidé, kteří mají tu moc o tom rozhodovat, se prostě rozhodli, že budou spolupracovat s těmito vlivovými skupinami. Něco za to mají samozřejmě, něco za to dostali. Už toho nikdy nemůžou vycouvat. A už vždycky budou dělat, co tito lidé, ať už to bude právní kancelář, já jsem tady viděl právní kancelář, že tam byla za, x desítek Lyle Gočal Mengis, což je Karel muzikář mladší, v pozadí s Karlem muzikářem starším samozřejmě. To je, když si vemete, existuje několik právních kanceláří, které získávají de facto v rámci Prahy nebo v rámci republiky, získávají drtivou většinu všech možných zakázek. Tohle je zrovna jedna z nich, další můžou být Jansta Kostka a mohl bych tady jmenovat další. To by určitě tady je ta dodavatel Gočal. Já myslím, že Jansta Kostka byly taky v těch 5 firmách vybraných. No, tak to určitě, 100%. Navíc tam to funguje samozřejmě tak, že ty právní kanceláře mezi sebou spolupracují a někteří subdodávají, nebo respektive oni se dohodnou, dobrá, my jsme tu zakázku vyhráli, ale vám dáme nějakou subdodávku. Ale to není to, v čem já vidím ten největší problém. Já vidím ten největší problém v těch politicích. Protože pokud ti politici by si udrželi takovou tu svoji osobnostní a osobní integritu, tak ti všichni, o kterých jsem teďka tady mluvil, ať už je to Ivoritik, ať už to je Roman Janoušek, ať už je to, já nevím,
on dlouhý, tamhle z hluboké, tak ty všichni by byli fakticky na mydlení, protože by neměli tu možnost se k těm zakázkám vlastně dostat, respektive ty zakázky by byly korektní a nebyly bez toho takový výdělek, který oni z toho mají. A teďka jak z toho ven? Jak jsem řekl, je to stejné jako, nebo je to velmi podobné jako u té tajné služby. Pokud chcete odhalit, když se na to podíváme z další strany, existuje rozvědka, to je služba, které jsem šéfoval já, to je služba, která ty agenty a ty informátory jaksi získává. Na druhou stranu existuje jakási kontrarozvědka, to je služba, která je naopak odhaluje a dává si pozor na ty lidi, kteří by mohli být potenciálními agenti pro někoho jiného. A pokud chcete ten řetězec toho úniku těch informací nějakým způsobem přerušit nebo dokonce ukončit, alespoň poškodit, tak musíte najít toho agenta a musíte ho nějakým způsobem spacifikovat. Teďka to já vím, že to zní, no, ale já samozřejmě jsem neměl na mysli, že byste museli zrovna uříznout hlavu, ale musíte ho odstřihnout od těch informací, které on vynáší ven, musíte ho trestně odstíhat a tak dále, musíte se ho prostě nějakým způsobem zbavit. A na základě toho, že jste odhalili toho agenta, tak můžete jít zpět po tom řetězci a můžete se dostat i k tomu člověku, který ho de facto takzvaně řídil, a který mu ty úkoly zadával a můžete zjistit, pro koho vlastně ten člověk pracoval. To též platí tady. Jediné, co se v tomto případě dá dělat, a v této republice, co se v tom dá dělat, je to, že ty agenty, což jsou v našem podání ty politici, tak je musíte prostě spacifikovat nějakým způsobem. Jiná cesta z toho, já uznávám všechny postupné kroky a všechny dobré kroky, ty, které tady byly naznačeny, změny zákonů, to všechno jsou nástroje, které mohou pomoci omezit, možná i zlikvidovat v nějakém dlouhodobém horizontu korupci. Má to jeden jediný háček, že u nás jaksi není tradicí a nestalo se zvykem, že by se ty zákony, byť sebelepší, že by se dodržovaly. A pokud ty zákony nebudou dodržovány, nebudou je dodržovat v prvé řadě ti politici, tak sebelepší zákon o veřejných zakázkách nám bude sice trošku platný, ale pokud se najdou lidé, kteří si z něj nebudou nic dělat, a oni si z něj nedělají nic protože nad sebou necítí žádný bič, oni jsou nepostižitelní. Oni nemají strach z toho, že by celý ten systém, ten represivní systém, to znamená policie, státní zastupitelství, soud, že by je mohl nějakým způsobem postihnout. Tak daleko oni prostě, to je pro ně nepředstavitelná vrstva. Oni si myslí, že prostě je to úzká vrstva lidí, velmi specifická vrstva lidí a politiků. Oni si myslí, že jsou před tím zákonem nepostižitelní. A dokud nebude fungovat správně ta represivní složka, tak myslím, že bude hezké, když v tu dobu, až začne fungovat, budeme mít připraveny ty zákony, ale dokud fungovat nebude, tak ty zákony budou velmi málo platné. Já bych to ukončil.